Hezký den, mé jméno je Michal Pavlíček a v dnešní videorecenzi si představíme HTC Desire 610, což je zástupce střední třídy se 4,7 palcovým displejem a velice slušnou výbavou. Na první pohled je zřejmé, že před sebou máme telefon od HTC. Typické poznávací prvky, mezi které patří oblejší tvary a průduchy reproduktorů, nechybí. Desire 610 tedy také vychází z osvědčeného modelu, který nastolilo už v HTC One. Novinka je ale nicméně zástupcem střední třídy a to se podepsalo například na použitých materiálech. Jedná se pouze o plast, však poctivě zpracovaný. Žádné vrzání tedy nečekejte. Kritiku si ovšem zaslouží jen zadní plastová plocha, která je lesklá a tedy snadno přitahuje otisky prstů, které je následně obtížné odstranit. Díky za bokům padne telefon pohodlně do ruky, ale nelze se obránit dojmu, že je diesel 610 docela tlustý. Náhled mezi parametry ale prozradí tloušťku 9,6 mm, což je dnešní průměr. Zbylé rozměry činí 143,1 mm a na výšku a 70,5 mm na šířku. Hmotnost 143,5 g je pak zcela adekvátní. S ohledem na rozměry se však výrobci nepovedlo rozmístění tlačítek. Dvojtlačítko regulující hlasitost je sice na pravé straně, ale odemikací, tedy nejpoužívanější klávesa, je v pravé části horní hrany. Při pohodlném uchopu na ní takřka nedosáhnete a je nutné přehmatávat. Mnohem lepší by bylo, kdyby jí HTC umístilo na pravý bok. Na čelní straně nejvíce zaujmují zmíněné průduchy reproduktorů. Dizer 610 se tak řadí ke skromné skupince velmi dobře hrajících telefonů. Výstup je hlasitý a s důrazem na hloubky. Kvalita je však přeci jen o něco horší než u modelů řady One v dané třídě, jde ale o špičku a konkurence hraje mnohem hůře. Display nabízí úhlopříčku 4,7 palce a rozlišení 960 na 540 pixelů. To už není mnoho a výsledná jednost činí pouze 234 pixelů na palec. Jednotlivé pixely na displeji zaznamenáte a vzhledem k použití běžného TFTTN TN displeje vás nepotěší ani milé barvy. Naštěstí alespoň dobře funguje automatická regulace jasu a pokud nejste nároční, budete si spokojení nebo je dobře čitelný i z ostrých úhlů a na přímém slunci. Kolem displeje je opět spousta místa, což je tradiční duch z posledních modelů od HTC. Nejvíce běje do očí prostor kolem loga výrobce. Na displeji je sice také místo, ale nachází zde alespoň informační ledioda, která zeleným publikáváním upozorní na zmeškané události. Bohužel je opravdu velmi malá a snadno ní přehlédnete. Nechybí ani čelní kamerka, avšak jen s nízkým rozlišením 1,3 megapixelů. Hlavní fotoaparát, který se nachází samozřejmě na zadní straně, disponuje už 8 megapixely, automatickým ostřením a přisvětovací LED diodou. Prostředí se shoduje s vyššími modely a je přehledné. Stejně tak potěší i velmi slušná rychlost spuštění a následného pořízení snímku. Dobrá je také kvalita výsledných snímků, především za dobrého osvětlení. Z bočních partí telefonů jsme nezmínili ještě sloty pro karty. Ty se nachází pod jednotnou krytkou na levém boku. Ta na svém místě drží prozatím opravdu pevně. Konektory se rozmístily rovnoměrně na horní a spodní hranu. Dole jde o nabíjecí micro USB konektor a nahoře o 3,5 mm jack konektor. Jeho zvukový výstup lze hodnotit jako velmi kvalitní. Nechybí důraz na hloubky, středy a rozumně nastavené jsou také výšky. Dle přítomnosti slotu z boku je zřejmé, že Deezer 610 nemá možnost sundat zadní kryt a tím pádem není uživatelsky vyměnitelná ani baterie. Ta má dle výrobce nijak oslňovou kapacitu 2040 mAh a počítejte dnes klasickou jednodenní výdrží v případech, že chcete s telefonem bývat na internetu po celý den. Pokud telefon využíváte na volání a SMS zprávy a na internet se podíváte jen občas skrze Wi-Fi, dostanete se i na dvoudenní výdrž. Prostředí telefonu zajišťuje operační systém Android 4.4.2 KitKat, nad kterým je samozřejmě nadstavba HTC Sense ve verzi 6.0. Naštěstí se zde nachází v úplné podobě a nikoli v ořezané, jako například u Dizeru 310. V prostředí nenarazíte na žádné podstatné změny a je shodné se staršími modely. Nechybí obrazovka Blinkfeed, sloužící jako agregátor zpráv ze spravodajských serverů i sociálních sítí a máme zde pěkné animace nebo graficky povedené widgety. Mnohem důležitější je fakt, že celé prostředí se HTC povedlo skvěle optimalizovat a nedočkáte se nepříjemných záseků nebo trhaných animací. To vše i s průměrnou hardwareovou výbavou, která čítá 4 procesor Snapdragon 400 s taktem 1,2 GHz nebo 1 GB RAM. Z této hodnoty pro vás mimochodem zbývá po spuštění necelých 0,5 GB RAM volných. Díky optimalizovanému prostředí se nemusíte obávat telefon využívat naplno. Výkon postačuje na většinu dnešních her, jen u moderních 3D her se musíte spokojit s nižší snímkovou frekvencí. Prostor pro ukládání multimedií čítá papírově 8 GB, reálně 5,5 GB. Snadno si jej rozšíříte až o dalších 128 GB pomocí paměťové karty, na kterou je možné aplikace snadno přesouvat. HTC Deezer 610 se řadí výbavou do střední třídy a proto stojí za vyzdvihnutí přítomnost čipu NFC, ale také podpory sítí LTE, včetně potřebných českých frekvencí. Pokud tedy budete v místě pokrytí, můžete využívat rychlá data i na tomto cenově dostupnějším telefonu. Konkurenty Desire 610 jsou například Samsung Galaxy S3 nebo Nokia Lumia 925. V obou případech jde o doprodávající se modely, které za podobnou nebo dokonce ještě nižší cenu, co to v případě Samsungu Galaxy S3, nabízí lepší displeje i fotoaparáty. Velmi blízkými konkurenty se stejnými displeji i výbavou jsou Sony Xperia M2 a LG L90. Oba jsou ovšem opět levnější než dnes testovaný Desire 610. HTC se již delší dobu pokouší zaplnit střední třídu telefony, které se snaží vypadat jako vlajkové lodě, ale prodávají se za příznivou cenu. HTC Desire 610 lze aktuálně koupit za přibližně 7000 korun, za které získáte bytelný telefon se 4,7 palcovým displejem, který vás potěší solidním výkonem, podporou velkokapacitních paměťových karet, kvalitním zvukem a především velmi dobře optimalizovaným prostředím. Hod pak přijde podpora NFC či LTE. Na druhou stranu je tu několik negativ. V prvé řadě je to horší displej, na kterém nám vadí především nízké rozlišení. Nepotěží ani lesklý plast na zadní straně, který je magnetem pro otisky prstů, nebo nešikovně umístěné odemikací tlačítko. Nijak slavná není ani výdrž telefonu. Celkově se HTC povedl dobrý telefon s vyváženou výbavou a kvalitním zpracováním. Avšak vše sráží vysoká cena a nemalá konkurence, která za méně peněz nabídne lepší výbavu. Tímto jsme se dostali k úplnému závěru dnešní recenze a já bych vám tímto rád poděkoval za pozornost a budu se těšit u dalšího videopohledu na mobilnet.cz, na